téma Odvážná Vajana. Toto téma je letos velice populární. Velice populární. Ono i dneska ho uvidíme nejméně dvakrát. A ještě i v této kategorii dokonce. Právě. To je na tomto zajímavé. Tak uvidíme, která z těchto dvou sestav třeba bude lepší a jak se umístí. Děvčata v Ivančicích skončila už na pátém místě. V celkovém celorepublikovém hodnocení 16. Po staletí byl tento mírumilovný ostrov domovem pro naše rodiny. Ale z oceánu za útesem se blíží nebezpečí. Legenda praví, že jednou někdo hledá poloboha Maui a společně s ním nás všechny zachrání. See the line where the sky meets the sea. It calls me. And no one knows how far it goes. If the wind and my sail on the sea stays behind me, one day I'll know. If I go, there's just no telling how far I'll go. Vy vůbec? Kdo je Maui? Přece nejmocnější polobůh Tichomořských ostrovů. Svým kouzelným hákem zpomalil slunce. Vytáhl z moře ostrovy a bojoval s obludami. A jak to vím? Protože já jsem Maui. Ha! Happening, yeah. Face to face with greatness and it's strange. Don't even know how you feel. It's adorable. But it's nice to see that humans never change. Open your eyes, let's begin. Yes, it's really me, it's Maui. Breathe it in. I know it's a lot, the hair, the bod. When you're staring at a demigod. Well, let me wait, let me say, you're welcome for the wonderful world you know. Hey, it's okay, you're welcome. Well, come to think of it, I gotta go. Hey, it's okay to say, you're welcome, 'cause I'm gonna need that boat. I'm sailing away, away, you're welcome, 'cause Maui can do everything but close. Vajana, legenda o konci světa. Odvážná Vajana, disneyovská animace. Mažoretky hvězdičky SVČR, sice 11. vystoupení. Mohli jsme vidět, vlastně holky soutěžily v kozačkách, což u karetek není povinné. Mohli normálně cvičit v nějakých jarmilkách.